No a my se blížíme pomaličku do finále. Z kapitoly 2 nám už stačí vypočítat pouze poslední 4 příklady, tak jdeme na to. Příklad 2.16. Auto se pohybuje přímočaře rovnoměrně zrychleně a má v určitém bodě své trajektorie okamžikovou rychlost V1, která je 40 km za hodinu. Po ujetí další dráhy S, která je rovna 100 metrů, jeho okamžitá rychlost V2 rovná 60 km za hodinu. Čili my máme auto, které jede rovnoměrně zrychleně. Tak, to už víme, co znamená. Jestliže jede rovnoměrně zrychleně, tak to znamená, že jeho zrychlení je konstanta. Čili okamžitě můžeme psát, že A je rovno nějaké konstantě A0. Ta konstanta bude kladná, protože to auto rovnoměrně zrychluje. Tak, my víme, že v nějakém bodě jeho trajektorie je jeho rychlost V1 40 km za hodinu. Tak, příklad 2.16. Tak, po ujetí dráhy S, kde S je 100 metrů, to auto zvýší svou rychlost na rychlost V2, která je 60 km za hodinu. Tak, tohle je zadání a my chceme určit za A. Nalezněte závislost okamžité rychlosti auta na čase a nakreslete graf funkce V se rovná F krát T. Takže máme nakreslit graf závislosti rychlosti na čase. Čili já to napíšu tady bokem, protože pak zbytek té tabule bude potřebovat na složitější výpočty, které budou v bodě B a C. Čili mám tu graf, má to být závislost rychlosti na čase, čili to bude V, klidně to můžeme udělat kilometry za hodinu. Tady dáme hodiny. Tak a my víme, že v tom čase, kdy jsme začali sledovat ten objekt, tak měl rychlost V1 40, čili tady bude 40. Tak a pak víme, že ten objekt rovnoměrně zrychloval, to znamená, že jeho rychlost lineárně rostla. A my víme, že po ujetí nějaké doby, nechť označíme čas T2, čili za ujetí nějakého času T2, zvýšil svou rychlost na 60 km za hodinu. Tak, takže ten graf závislosti rychlosti na čase bude lineární. Křivka, která začíná ve 40 km za hodinu, což je v tom našem čase T rovná se 0, a končí na těch 60 km za hodinu. Po vlastně té době T2 je to doba, za kterou on urazil těch 100 metrů. Tak za B určete velikost zrychlení a za C určete dobu T2, za kterou auto zvýšilo svou rychlost V1 na V2. Tak proč B a C já vlastně říkám dohromady? Protože to jsou dvě veličiny, které můžeme vypočítat na přeskáčku, protože jsou navzájem propojeny. Ukážeme si, jak tomu je. Čili za B oni po nás chcou určit to zrychlení, za C po nás chtějí určit ten čas T2, za který to zrychlilo z té rychlosti V1 na V2. Tak, jak na to? No klasicky, napíšeme si zase ty důležité kinematické rovnice, čili vztah pro zrychlení v čase, změnu rychlosti v čase a změnu polohy v čase. Čili co my víme? My víme, že to zrychlení je nějaké A0. Neznáme jeho hodnotu, my to chceme zjistit v tom Bčku, ale určitě víme, že to je konstanta. Když víme, že to je konstanta, tak dokážeme určit průběh rychlosti v čase. A to tak, že to zintegrujeme. To jsme si říkali v několika příkladech předtím, že když chceme určit časový průběh okamžité rychlosti, tak prostě zintegrujeme zrychlení podle času. Tak, jedna důležitá věc. My, když to zintegrujeme, tak určitě víte, že nám tam vyskočí integrační konstanta, což je hodnota té fyzikální veličiny v čase T rovná se 0, na začátku toho sledování. Jelikož oni nám neudali, kdy my začínáme sledovat ten pohyb, my jenom víme, že v nějakém době nebo v nějakém místě má to auto rychlost 40 km za hodinu a po ujetí té dráhy S má těch 60 km za hodinu. Pro zjednodušení té situace je nejjednodušší, když ten čas T0 dáme právě do toho místa, kdy začínáme sledovat vlastně, začínáme měřit tu rychlost, nebo respektive začínáme měřit tu vzdálenost S. Což znamená, že pro nás nechť V1 se rovná ta rychlost na začátku toho sledování, toho pohybu. Čili nechť to naše V1 je to V0. Potom, když já budu chtít určit průběh té rychlosti, tak je to právě integrál AT DT, což když zintegruju, tak dostanu, že to je A0T plus ta integrační konstanta, ta rychlost v čase 0, což v našem případě je to V1. Tak a když budu chtít průběh souřadnice,
Tak, zintegruju vlastně průběh té okamžité rychlosti, což bude VT podle DT. A když ho zintegruju, tak dostanu, že to je A0T na druhou lomeno 2 plus V1T. A zase, kdy tady bylo plus počáteční souřadnice, čili x0 a zase, to jsme říkali minule, pokud nemám zadané x0, nejjednodušší si ho dát rovno 0, proč nám to jenom určuje, v jakém místě nebo kam vy si posunete tu vaši soustavu souřadnou, proto abyste vlastně studovali ten pohyb. Čili nejjednodušší je si dát x0 0, jinak by ta integračka se tam samozřejmě dalo. Tak, a teď už asi vlastně vidíte, proč jsem řekl, že to A0 a ten čas T2, za který on ujede těch 100 metrů, můžeme počítat najednou. Protože my tu máme ten obecný předpis pro ten pohyb. Nicméně my víme, jak se to vozidlo chová v jednom specifickém čase a tím se nám zjednoduší ta úprava. My to víme, jak se chová, nebo respektive jakou má tu rychlost a kde se nachází po ujetí toho času T2. Čili po tom, co on zvýší tu rychlost ze 40 na 60 km za hodinu. Čili já si přepíšu tyhle ty rovnice právě, jak by vypadaly, nebo jak by čemu by odpovídaly ty důležité fyzikální veličiny v tom čase T2. Tak, jak to bude? Tak zase, to A se bude rovnat A0, to je jasný. Ta rychlost v tom čase T2, to je přesně rovno tomu V2, definice. A to se bude rovnat A0 T2, protože to je ta rychlost, kterou to má v tom čase T2, v tom specifickém čase, ne v tom obecným, plus V1. Tak, když se podíváte na tu rovnici, tak co znám, co neznám? V2 znám, A0 neznám, to chci určit, T2 neznám, to chci určit C, V1 znám. Takže mám tady jednu rovnici o dvou neznámých. Mám asi jasný, že teďka dostanu ještě jednu rovnici, která bude taky o dvou neznámých. A to bude ta rovnice pro tu souřadnici. Čili souřadnice X v čase T2 se rovná čemu? No ona se přesně rovná té dráze, protože pokud si pamatujete, že máte přímočaré jednorozměrný pohyb, tak ta dráha se vypočítá jako koncová souřadnice minus počáteční. Jestliže x0 jsme si dali rovno 0, tak ta koncová souřadnice, čili to x čase T2, se přesně rovná té dráze, kterou za tu během toho pohybu urazilo. Čili to x T2 se přesně rovná tomu S a to se rovná a A0 T2 na druhou lomeno 2 plus V1 T2. A zase z téhleté druhé rovnice pro tu dráhu, zase co znám, co neznám, S znám, A0 neznám, T2 neznám, V1 znám a T2 neznám. Čili je to druhá rovnice o dvou neznámých, o stejných, jako z té první rovnice. Čili já mám dvě rovnice o dvou neznámých, kde to A0 po mně chce jít počítat Bčku, a to T2 po mně chtějí počítat v C tohohle příkladu. Čili teď už stačí vzít jenom z jedné rovnice jedu tu neznámou, dosadit do druhé, dopočítat, pak ten výsledek vzít a dosadit do té první rovnice a dopočítat ten druhý parametr. Teď už je to jenom matematika. Čili jak na to půjdeme? Oni po nás chtějí určit to A0, čili já si vyjádřím to T2 z té horní rovnice a dosadím do té spodní. Čili spojím si ty dvě rovnice. Ojiš, tak to je ošklivý tohle. Tak, o moc lepší to není, nevadí. Čili to T2 bude jako minus, pardon, V2 minus V1 lomeno A0. Tohle vezmu a dosadím si do té spodní rovnice. Čili dostanu, že S se rovná A0 V2 minus V1 na druhou lomeno 2A0 na druhou plus V1 V2 minus V1 lomeno A0. Tak, tady je taky A0. To je konstanta toho zrychlení. Čili tady můžu ty A0 zkrátit a vidíte navíc, ve jmenovateli tohohle zlomku je A0 a tady je taky A0, čili to já můžu převést na druhou stranu a to je přesně to, co chci. Já chci vypočítat to A0, čili to A0 chci osamostatnit vlastně na jedné straně té rovnice. Čili to udělám a dostanu, že A0 se rovná V2 minus V1 na druhou lomeno 2S plus V1
V2 minus V1 lomeno S. Tak, to je teoretická odpověď, protože když se na to podíváte, tak tohle přesně po nás chtěli. Chtěli určitě A0 pomocí parametrů, který známe. V2 minus V1 to je rozdíl těch rychlostí na konci a na začátku toho pohybu. Dráhu známe a tady je taky V1 přenásobená rozdílu těch rychlostí na konci a na začátku dělená S-kem. Tak, do toho, kdybyste dosadili, tak dostanete, že to je 0,77 metr sekunda na minus druhou. Tak, to je číselná odpověď. No a teď určit to T2, to už je jednoduchý. Můžeme to určit z libovolné té rovnice, kterou jsme tady odvodili. Nejjednodušší je to asi rovnou dosadit tady do téhle té horní rovnice. Protože rozdíl V2 minus V1 známe, A0 jsme si právě dopočítali, čili rovnou můžete dosadit do téhle rovnice a určit si to T2. Čili za C, když to tady už takhle napíšu jenom v jednoduchosti, T2 je V2 minus V1 lomeno A0. Sem, kdybyste dosadili, tak dostanete, že to je 7,2 sekundy. Tak, tohle je opět jeden z těch těžších příkladů, který vlastně zde počítáme. A na co si dát pozor, respektive co byla ta hlavní myšlenka, tak potřeba si vhodně zvolit vlastně to, co vy víte a vhodně to vlastně dosadit do těch rovnic, abyste si to zbytečně nekomplikovali. Protože kdybyste si řekli, že to V1 je v nějakém čase T1, který je jiný od V0, T2 je zase V2 je v nějakém čase T2 a ten čas nebo tu dráhu S to urazilo za čas T2 minus T1, tak se do toho hrozně zamotáte. Tak. Taky je tu důležitý si potom správně převíst jednotky, protože tohle je v metrech, pozor na to, ale tohle je v kilometrech za hodinu. Takže buď to si to S-ko převeďte na kilometry, anebo si ty rychlosti převeďte na metry za sekundu. Jo, asi víte, že když to je kilometr za hodinu, metr za sekundu, tak tu hodnotu číselnou zde podělí 3,6. Já bych to doporučovala převádět právě na ty metry za sekundu, protože ty výsledky jsou v sekundách a v metrech za sekundu i ve skriptech, tak abyste měli vlastně srovnání, ale to jedno, můžete si to dopočítat v kilometrech za hodinu a pak to převíst na metry za sekundu, ten výsledek musíte dostat úplně stejný. Tak, dobrý, tím máme 2,6, já to smažu a podíváme se na další příklad. Pardon, 2,16 jsme dodělali. Další příklad. 2,17. Závislost okamžité rychlosti VT na času T u přímočarého pohybu ve směru osy X je zakreslen na obrázku. Tento příklad je tedy definován obrázkem. Já ho překreslím. Tak, je to graf závislosti rychlosti na čase. Na ose Y je rychlost v metrech za sekundu. Tady je čas v sekundách na ose X. Tak a ten pohyb je rozdělen do dvou fází. V první fázi to auto zvyšovalo svou rychlost, a to takže lineárně. A za první dvě sekundy zvýšilo svou rychlost na 8 metrů za sekundu. Potom ta rychlost po dalších 8 sekund byla konstantní. Tak, tohle je ten pohyb. Já pro přehlednost si ho rozdělím na fázi pohybu římská 1, římská 2. Tak. Tak, to, co už toho vlastně vidíme rovnou, je, jaký ty typy toho pohybu to budou. Vidíte, že tady vlastně lineárně roste rychlost, což znamená, že to bude pohyb rovnoměrně zrychlený, což víme, že zrychlení bude konstanta, bude kladná. A tady ta rychlost se nemění, to znamená, že půjde o pohyb rovnoměrný, to znamená, že rychlost se nemění a zrychlení je rovno nule. Jo, já chápu, že to opakuju skoro každého příkladu, tady tu logiku, tady tu charakterizaci těch pohybů, ale to je důležitý, protože vlastně pomocí těchto informací si jednodušujete ty příklady, když to máte zadaný, že je pohyb rovnoměrně zrychlený, potřeba by okamžitě naskočilo, jaký pohyb jde a co z toho získáváte za informace. Tak. Vy máte za A určit. Určíte zrychlení A rovnoměrně zrychleného pohybu, který těleso koná do druhé sekundy sledovaného času.
Čili za A máte určit zrychlení v té fázi 1. Čili A1 máte určit. Tak, co bylo řečeno, je to rovnoměrně zrychlený pohyb, co znamená, že to bude rovno nějakému A0, bude to konstanta. Tak, jak ji určit? No jednoduše, buď to vidíte přímo z obrázku, ukážeme si pak, jak je to z toho vidět, a kdo to z toho nevidí, tak si to odvodíme. Čili jak na to? My určitě víme, že v čase 0 je rychlost 0. A uvidíme, že v čase 2 je rychlost 8. Čili odvodíme si rovnici pro rychlost, máme informaci o rychlosti, tak je potřeba určit rovnici, která určuje časový průběh rychlosti. Do té dosadíme ty body, ve kterých známe tu hodnotu té rychlosti. Čili odvodíme si průběh rychlosti. Průběh rychlosti v té první fázi bude integrál toho zrychlení v té první fázi podle času. Jelikož to konstanta, tak víme, jak ji integrovat. Čili to bude A0 T plus rychlost v T rovná se 0. Já tam radši napíšu V0, která z toho grafu je rovna 0. Čili průběh té rychlosti v čase v té první fázi je A0 T. Fajn, no a z toho už máme vyhráno, protože my tohle obecná rovnice pro ten vlastně obecný vztah pro ten průběh té rychlosti, nicméně my víme, že v jednom specifickém čase, v čase T rovná se 2, je ta rychlost 8, tam prostě dosadíme. Čili my víme, že to V1 v tom čase nechť T1, T1 jsou ty dvě vteřiny, bude A0 T1, T1 jsou ty dvě vteřiny. Čili to zrychlení A0 je potom ta rychlost v tom čase T1 děleno, ten čas T1, což by bylo 8 děleno 2, což jsou 4. 4 metry za sekundu na minus druhou, pardon. Tak, no a zase, jak to je z toho grafu, když se na to podíváte? Jestliže to rovnoměrně zrychluje to těleso, znamená, že rovnoměrně roste jeho rychlost. Pokud on z nuly na osmičku zrychle za 2 vteřiny, tak musí platit, že ta změna té rychlosti, pokud se mění rovnoměrně ta rychlost, tak musí být 4 metry za sekundu. Jo? Za každou vteřinu on musí zrychlit o 4 metry za sekundu proto, aby za 2 vteřiny měl těch 8 a měl tu rychlost 8 metrů za sekundu. Tak, dobrý. Jsme někdo to z toho nevidí, vypočítali jsme to tady přímo. Tak, za B. Vypočítejte dráhu, kterou těleso urazí za prvních 10 sekund pohybu. Tak, jdeme na to. Čili za B máte určit celkovou dráhu, kterou to těleso urazí za těch 10 sekund. Tak, nejjednodušší je, než zadat nějaký obecný předpis dohromady pro obě ty části, tak je si je rozdělit a vypočítat si, kolik to urazí za první část a kolik to urazí za druhou část. Čili určíme si, jakou dráhu to urazí v té první části a pak v té druhé. Čili potřebujeme rovnice pro průběh souřadnice v každé té části. Čili průběh té souřadnice v té první části, čili xi T, vypočítám tak klasicky, že zintegruju ten průběh té rychlosti podle času. Čili to bude integrál VI T DT, což bude A0 T na druhou lomeno 2 plus V0, to je ale 0, plus X0. A zase, když nemám zadáno, já nemám zadáno, kolik je X0, že nemám, dám ho rovno 0, což znamená, že tohle bude všechno. Čili průběh té souřadnice v čase bude A0 T na druhou lomeno 2, to bude v té první části. A když si chci určit tu dráhu, kterou to urazí v té první části, tak zase pamatujete, už jsem to říkal, dráha, kterou urazí při čímočarým pohybu nějaký objekt, je koncová souřadnice minus počáteční souřadnice. Jestliže počáteční souřadnice v našem případě x0 je rovno 0, tak ta dráha, kterou to urazí v té první části, za ten čas T1, ty jsem si řekl, ten čas T1 jsou ty 2 sekundy, je přesně rovná xi T1, čili té souřadnici, na které se to bude nacházet za ty 2 sekundy. No a to je rovno A0 T1 na druhou lomeno 2. Tak, to není nic těžkého, A0 je 4, T1 je 2, čili taky, když to dáte na druhou 4, 4x4 děleno 2 je 8. Čili v té první části to urazí 8 metrů za sekundu. Tak, teď tím jsem si určil, kolik to urazí
a z téhle části pohybu teď si potřebuji vypočítat, kolik to urazí za to v rámci zbytku toho pohybu, těch dalších 8 sekund, čili v rámci toho pohybu, který jsem si označil římskou dvojkou. Čili x2 si potřebuji určit. Tak, zase, jak to určím? Potřebuji znát průběh rychlosti a to zintegrovat. Průběh rychlosti je jednoduchý, je to konstanta, protože zrychlení v té druhé části je 0, znamená, že rychlost je konstanta a je rovna těm 8 metrům za sekundu. Tak, zase, abych to tady nekomplikoval, nechť já při výpočtu té dráhy, kterou to urazí v té druhé části, zapomenu na tu první, čili pro mě x0 a t0 bude tady. Čili nebudu brát, že to tělo se pohybuje od 2 sekund do 10 sekund, ale budu brát, že bere od 0 do 8. Jo, zase, šlo by to dělat od 2 do 10, zbytečně bychom se to tím komplikovali. Čili x2 je integrál v2t dt, ale to v2t není závislé na čase, je to konstanta, která je rovna těm 8 metrům za sekundu, což znamená, že to bude to v2t plus x0, teď to tady napíšu, ale zase, pokud ho nemám zadaný, nechť x0 je rovno 0, ať si to zjednoduším, čili tohle bude 0. Takže když budu chtít určit nějakou dráhu, to urazí v té druhé části toho pohybu, s2, tak to zase úplně se stejnou logikou bude rovno tomu x2 za nějaký čas t2, kde ten čas t2 je 8 sekund, je to ta dráha, kterou to urazí v té, nebo ten čas, který to se to pohybuje v rámci té druhé fázi toho pohybu. Teď to třeba taky dodám. T1 je 2 sekundy, T2 je 8 sekund. Já to tady mám úplně přesně, ať se v tom dobře orientuje. No tak potom to tady dosadím, že to S, který to urazí v té druhé části, je to X, to je ta souřadnice, kterou to má potom času po ujetí toho času T2, což je V2 krát T2, kde V2 je těch 8 metrů za sekundu. Zase můžu tady dopsat, jestli chcete. V2 je konstanta, je to těch 8 metrů za sekundu. Což znamená, že je to 8 krát 8, takže to bude 64. Je to fyzikální veličina, musí mít jednotku. Čili teoretická odpověď, praktická odpověď. Čili už máme dráhu, kterou to urazí v té první fázi, kterou to urazí v té druhé fázi, když si celkovou vzdálenost, kterou to urazí, musím to sečíst. Což znamená, to, co oni chtěli, to celkový S bude S1 plus S2 římská 2, což je 8 plus 64, což je 72 metrů. Tak, doufám, že to taky ve výsledcích. Ano, tak. A za C popište typy pohybu a nakreslete grafy závislosti zrychlení a souřadnice na čase. Tak, jaký to jsou typy pohybu, tak to už jsme si jako kdyby říkali úplně na začátku. Nicméně já to klidně znova shrnu. Smažu si to zadání, abych mohl zakreslit tu závislost souřadnice a zrychlení, čili za C. Jaké to jsou typy pohybu? Tak ta první část toho pohybu, která byla od 0 do 2 sekund, tak tam ten pohyb byl rovnoměrně zrychlený. Tak. A v té druhé části, která byla od té druhé sekundy do té desáté sekundy, tak to byl pohyb rovnoměrný. Tak a teď nakreslíme ty závislosti. Rychlosti známe. Nakreslíme té souřadnice a zrychlení. Tak, tady máme zase čas v sekundách, čas v sekundách. Tady máme zrychlení metr sekunda na minus druhou. Tady máme dráhu v metrech. Tak, to zrychlení je jednoduché, protože víme, že první 2 vteřiny to bylo rovnoměrně zrychlení, čili to zrychlení je konstanta, bylo rovno 4 metrů za sekundu, v té druhé části to se nezrychlovalo, takže bylo rovno 0. Čili tady bude 4. Tak, jestliže tady mám 2, čili 2 sekundy, tady budu mít 10, tak to vypadá takhle, že to bude konstanta, ten graf pak najednou spadne do 0. Tak, a průběh té souřadnice. Takže to x tady, teda to s, x v té první části bylo závislý na čase kvadraticky, což znamená, a ta dráha narostla za první 2 vteřiny,
na 6 metrů, na 8 metrů, pardon, tady, takže to bude takhle parabola, která půjde do osmičky. A pak ten pohyb byl lineární, respektive ta souřadnice rostla lineárně s časem. To znamená, že jestliže tady bude 72, tak tady už ten průběh té souřadnice byl lineární. Takže kvadratický lineární konstanta 0. Tím máme ten příklad 2,17 za sebou. Tak já to zase smažu, nechám vás trošku odpočinout. Zase hlavní myšlenka tohohle příkladu ve srovnání s těma ostatníma bylo, že jste si ten pohyb museli rozdělit do dvou částí a pak ty výsledky složit. Ale ten výpočet toho pohybu nebo řešení toho pohybu v těch jednotlivých částí výrazně složitější od toho, co jste už dělali, nebylo. Tak jdeme dál. Tak, příklad 2.19. Vlak má rychlost V0, která je rovno 72 km za hodinu. Při brždění může z uvedené rychlosti zastavit za 2 minuty. Pohyb vlaku je možno považovat přímočaře rovnoměrně zpomalený. Určete za A velikost zrychlení AV v závorce zpomalení vlaku při brždění. Tak, jdeme na to. Čili máte vlak. Příklad 2.19. Který má rychlost V0 72 km za hodinu. Proč zrovna 72 km za hodinu? Když to podělíte 3,6, tak dostanete 20 metrů za sekundu. Tak. Ten vlak dokáže zabrzdit rovnoměrně zpomaleným pohybem za 2 minuty. Já to označím jako TZ, čas zastavení, 2 minuty. Převedu to zase na sekundy, čili 120 sekund. Tak, a vy chcete určit za A velikost zrychlení, respektive zpomalení, které je označeno jako AV. Tak, jak na to? Zase, úplně stejně, jako jsme řešili všechny příklady předtím. Je to kinematický problém, čili všechny informace, které chci vědět, dostanu z průběhu, časového průběhu tří veličin. Souřadnice, rychlosti, zrychlení. Tady chci určit velikost zrychlení. Je to rovnoměrně zpomalený pohyb. Takže zase, tyhle slova by vám měly říct to, že tohle je za A. Že to AV, tak já to budu psát sem, ať je to všechno u jednoho, AV bude záporná konstanta. Jo, protože to rovnoměrně zpomalený pohyb, takže ta rychlost se bude snižovat lineárně, takže zrychlení je konstantní a je záporný. Tak, už tohle vím. A teď, tohle chci určit, hodnotu toho A0, chci určit z nějaké rovnice. Z jaké? Už mám jenom dvě z té kinematické veličiny. Rychlost a souřadnice. No a když se podíváte, tak co nám zadali. My víme, že za dvě minuty to zastaví z nějaké počáteční rychlosti. Takže mám informaci o rychlosti, takže potřebuji rovnici pro rychlost. Čili určím si rovnici, která mi určuje časový vývoj rychlosti, a to tak, že to je integrál zrychlení podle času. Když vyintegruju to zrychlení, tak dostanu, že je to minus A0T plus V0. Tak, no, tohle je obecný předpis, čili tohle mi říká, jak se mění ta rychlost v čase, v libovolném čase. Já do téhle rovnice zase dosadím ty hodnoty v jednom specifickém bodu, v jehož vím, jakou tu rychlost má hodnotu. A to je v jakým. No, když se na tohle podíváte, tak co vy víte? Vy víte, jakou rychlost to bude mít za ty 2 minuty. Protože ty 2 minuty ten objekt zastaví, ten vlak, což znamená, že zastaví, tak má rychlost 0. Čili vy víte, že ta rychlost v tom čase TZ je rovna 0, protože on tam ten vlak zastavil. A to je rovno minus A0 TZ plus V0. Tohle je jedna rovnice o jedné, neznáme o tom A0. Čili osamostatním si z téhle rovnice to A0 a dostanete, že A0 je V0 lomeno TZ. Čili 20 děleno 120. Z toho dostanete, že to A0 je 0,167 metr sekunda na minus druhou. Fajn. Tohle ale není ještě úplná odpověď. Jo, je to sice výpočet toho důležitého parametru, ale není to odpověď. Tohle hodnota té konstanty A0.
Teď se musíte podívat, co po vás chtěli. Jestli po vás chtěli určité zrychlení, tak by odpověď byla AV se rovná minus A0. Ale oni po vás chtějí určité velikost AV. Čili odpověď bude 0,167 ms na mínu druhou. Jo? Tohle je důležitý. Studenti často zbytečně přichází o pár bodů. Něco počítají a počítají nějakou veličinu, která je záporná fyzikální. Pak je potřeba se podívat, jestli oni v tom zadání po vás chcou určitě tu veličinu, anebo určitě její velikost. Pokud z vás chcou tu veličinu, třeba tam dát mínus, pokud po vás jsou velikost té veličiny, vždycky bez toho mínuska, je to jenom ta délka toho vektoru, pokud je to vektorová veličina. Tak, to máme Ačko, čili pozor na to, jestli vždycky po vás chcou velikost, anebo přímo tu fyzikální veličinu. Za B, určité vzdálenost S1 před stanicí, ve které musí vlak začít brzdit, aby zastavil právě ve stanici. Tak, na co jiného by se mohli zeptat? Známe zrychlení, určili jsme si průběh rychlosti, tak se musí ptát na něco, co je spojeno s průběhem té souřadnice. Takže oni chcou vědět, jak daleko musí ten vlak začít brzdit, aby zastavil přesně v té stanici. Což znamená, my víme, že on brzdí přesně dvě minuty, potřebujeme určit, kolik on vlastně urazí za ty dvě minuty během toho brzdění. Jak to určit? Jednoduše musíme si nejdřív odvodit rovnici pro časový průběh souřadnice a z toho pak určíme tu dráhu. Čili chceme určit dráhu, kterou to ujede za tu dobu TZ, za tu dobu, kdy to brzdí. Čili potřebujeme si nejdřív určit XT, což je integrál VT dt. Takže vyintegruji tam ten předpis, ten obecný pro tu rychlost, což je minus A0 T na druhou lomeno 2 plus V0 T, zase plus X0, čili nulová souřadnice. Nemáme zadanou, nebudu se komplikovat, dám ji rovnu 0. Čili tohle už je všechno, tohle je vlastně průběh té souřadnice a zase, tady to jednou zopakuju, pak už jsem to vlastně, no, teď v předešlých příkladech už jsem tohle jenom komentoval slovně, teď to napíšu jako hrovnicí, že pokud chci určit dráhu, kterou tu urazí za nějaký čas, tak je to vlastně ta souřadnice v tom koncovém čase minus souřadnice na začátku sledování toho pohybu, nicméně to x0 nebo to x čase t0, což je to samý, já jsem si dal tady rovno 0, tak bude i tady rovno 0, což znamená dráhu, kterou tu ujede za ten čas zastavení, je přesně rovna té souřadnici, na které se to nachází v momentě, kdy zastaví ten vlak. Čili to STZ se rovná XTZ a to se rovná minus A0 TZ na druhou lomeno 2 plus V0. TZ. Čili chci určit, na jaké souřadnici ten vlak se nachází v tom čase TZ, čili kolik to ujede po těch dvou minutách. Tady bychom dosadili a dostali bychom, že to je 1200 metrů. Tak, teoretická odpověď před dosazením, po dosazení. Za C. Znázorněte grafický průběh rychlosti vlaku v závislosti na čase. Čili mám určit graf závislosti rychlosti na čase. Tak, kam ho dám? Tohle už jste asi viděli, že když to zastavíte to video, tak to asi smazat můžu. Tohle si smazat nechci, protože mám určit závislost rychlosti na čase. Čas v sekundách, rychlost v metrech za sekundu. A proč jsem si tohle mazat nechtěl? Protože tohle je ta závislost, kterou musím graficky znázornit. Vidíte, že průběh rychlosti je lineární funkce a klesající. Čili tady mám někde těch 20 metrů za sekundu, tady mám tu nulu a těch 120 sekund. Ta závislost je lineární. Čili tohle bude graf závislosti rychlosti na čase. Klesající lineární závislost. Tak, tohle je zase. Zase, když budete kreslit grafy, opakuju to, co je důležitý do písemky, je potřeba popsat osy s jednotkama a pokud to chcete mít úplně přesně, tak je dobrý tam vlastně okolotovat nějakým způsobem ty důležitý místa, kterými ten graf prochází. Tak hotovo a jdeme na poslední příklad kapitoly 2. Zase vám tu dám chviličku na promyšlení. Ten příklad bude 2.22. Pokud se pamatuju, takže se můžete dopředu podívat.
2.22. Elektron se pohybuje v elektrostatickém poli přímočaře a rovnoměrně zpomaleně se zrychlením v závorce zpomalením o velikosti 1.76×10^13 m/s na minus druhou. Má-li v čase T0 počáteční rychlost V0 1000 km za sekundu, určete za A velikost rychlosti elektronů na čase T a nakreslete její průběh. Tak, to je v podstatě to samé, co jsme právě dělali pro ten vlak, jen trošku jiný. Čili 2.22, máte elektron, ten začne brzdit a to se zrychlením minus 1.76×10^13 m/s na minus druhou a víte, že v čase 0 má rychlost 1000 km za sekundu. Jo, tak pozor, zase, když tím budete počítat, je potřeba si jedno převíst na kilometry za sekundu, anebo metry za sekundu, ať tam máte stejnou jednotku. Tak, čili je to to samý jako ten vlak, jen místo toho, aby vám řekli, za jak dlouho to zastaví, tak vám řekli hodnotu toho zrychlení. Ale ten postup, jak budeme, se kterých rovnic budeme co odvozovat, je úplně stejný. Takže, a my máme za A určité závislost rychlosti na čase a nakreslete její průběh. Čili chci určit VT a nakreslit, čemu se bude rovnat. Čili jednoduše mám zrychlení, chci rychlost, integruji zrychlení podle času. Tak, už jsme to tady opakovali mockrát, čili tohle je integrál AT dt, AT není závislý na čase, je to konstanta, čili to bude A0, nebo respektive to A, já to dám jako A, protože tohle je záporný, tak to bude AT plus V0, kde to A je celá tahle ta konstanta. Tak, to je ten průběh na čase, vidíte, že je to lineární závislost a pokud bude to klesající, protože to A je záporný, jo? Čili, když bych to měl nakreslit, tak tady bude čas, třeba v sekundách. Tady bude rychlost v metrech za sekundu. Tak a já vím, že to má počáteční rychlost. Když to převedu na metry za sekundu, tak to bude 10^6 metrů za sekundu. A já vím, že po nějakém čase TZ to zastaví. Vidíte, že ten předpis té rychlosti je lineární funkce, takže vlastně ten graf bude přímka. A bude to klesající přímka, protože ta rychlost klesá. Ten elektron zastavuje, je bržděn. Za B. Určete čas zastavení. No, tak na co jiného se nás můžou zeptat, jo? Potřebujeme určit to TZ. Tak, jak určíme to TZ? Jednoduše, protože znám zrychlení, znám počáteční rychlost a já vím, zase použiju tu informaci. V momentě, kdy to těleso zastaví, tak má přesně definovanou rychlost. Přesně rovno nule. Čili, vezmu si tuhle rovnici a dostanu, že rychlost v tom čase zastavení je rovno nule. A to je rovno A krát TZ plus V, nula. Jak chci to TZ? Čili to TZ je rovno minus V, nula lomeno A. Takhle to zase může vypadat, že by ten čas byl záporný. Není, protože to A je záporný. Já právě proto, aby tohle bylo líp vidět, tak když to A je jako kdyby záporná konstanta, tak to A definuji jako minus A, nula. Je to A, nula je kladná konstanta, aby tam byly vidět, jako kdyby ty znamínka. Tady nám to zadali jako přímo takhle, tak v tom, jako kdyby nechávám v tom tvaru. Čili do toho, když dosadíte, tak dostanete, že ten elektron zastaví za 5.68×10^8 sekundy. Tak. No a zase, typněte si, co po nás budou chtít, určete dráhu, na které ten elektron zastaví. Zase jsme počítali. Úplně to samé, jako s tím vlakem. Čili chci určit dráhu, za kterou to zastaví, čili dráhu za nějaký ten čas TZ. Abych to udělal, potřebuji si určit časový průběh souřadnice. No a pak z té souřadnice si prostě určím dráhu, což je koncová souřadnice minus počáteční souřadnice. Čili obecný průběh té souřadnice v čase je integrál průběhu rychlosti na čase
Čili vyintegruju tuhle rovnici podle času, čili dost, respektive ne tuhle, tahle už po dosazení toho času TZ, tuhle tu obecnou. A T na druhou lomeno dvěma plus V nula T. A zase, tady by mělo být plus X nula, ale pokud mi nezadají ten počátek té soustavy souřadné, tak si ho můžu určit, jak chci. Čili dám si X nula rovno nule. Takže tohle už je můj obecný průběh té souřadnice. Mě nezajímá, kde se to nachází libovolným čase, ten elektron. Mě se zajímá, kde se nachází nebo kolik on urazí za tu dobu zastavení. A zase úplně ta stejná myšlenka jako předtím. Jestliže x0 je 0, čili ta souřadnice, kde začínám sledovat ten objekt, je 0 metrů, tak tu vzdálenost, kterou to urazí, ten přímočarej pohyb za ten čas zastavení, je přesně rovna té souřadnici. Souřadnici, kde se nachází ten objekt v momentě zastavení. Čili bude platit, že STZ je rovno XTZ. To je možno proto, že X0 je 0, čili počátek, když ta souřadnice, kde začínám sledovat ten objekt. A to určím tak, že dosadím do tohohle předpisu ten čas TZ. Takže A TZ na druhou lomeno dvěma plus V0 TZ. Tak, a když bych tam dosadil, tak dostanete, že je to 0,0284 metrů. Takže skoro na 3 cm. Tak vidíte, že to brždění těch elementárních částic, nebo respektive tak trochu myšlenka tohohle příkladu ukázala, že přestože ten elektron letí obrovskou rychlostí, tak to brždění je natolik extrémní, že ho dokáže plně zastavit na 3 cm. Tak, pípají mi hodinky, že mám hotový dneska splněný kroky. Vidíte, nachodím tady toho docela hodně během toho cvičení. Tak, tím máme hotovo. Tohle je poslední příklad z té kapitoly 2, z té kinematiky hmotného bodu. Další video bude na dynamiku. Mějte se hezky.